Takže čaute lidi, já jsem Jonáš a vítám vás u druhého videa z naší série hraju Jetpack Joyride. Dneska to bude takové trošku jináčí video, protože já jsem chtěl natočit video a nepodařilo se mi to, takže já jsem teď hrál. No, nevadí. Podíváme se do obchodu. Tady stojí 2000. Ježišmarja, to nechcem. A půjdeme hrát. Doufám, že tady vidět dobře. Tak jsem tady to zkusil hrát, tak to je škoda, protože tam jsem byl poprvé v 6. sektoru. Tak je ta barva hnědá, tady byla žlutá, pak se to tak posunovalo. A měl jsem sama, to je takový ten robot. Ptáte se proč nebude další video ze Survival Games, ale nebude, protože jak já mám ten Minecraft, jsem si to chtěl odinstalovat, protože jsem měl mít novou verzi, tak jsem si to odinstaloval a odinstaloval jsem si to a už se mi to nechce instalovat. Takže už nebude další video ze Survival Games. Jak by se dalo říct, bylo to poprvé a naposled. Up. Ne. Nechci se oživit. O, 100 korun. Bomba. Boom. No, vždycky to s reklamama ty hry. Nevím, proč mi tam dávají ty reklamy. Uí. O, dráček. Přesně jo, půl si to dostal. To nějak jde. Sakra. Škoda. Pátý sektor. Sakra. Škoda. O. Vidíte, jsme ve čtvrté té. Co, koupit dvě věci. Nevím. Jsem dostal další vězičku. Koupit dvě věci to chcou, potom až budeme mít peníze, tak si koupíme, nebo jednu si už můžeme koupit, ale si šetří, nebo já to koupím potom.
Dobré by bylo, kdyby to taky letělo, kdybyste měli někdo na zádech ročat rotačák. Penízky. Nestihl jsem to. Ale vzal jsem skoin. O, Smell Blast. Boom! Další vězdička. Co, tři spiny vzít? Takové ty žetony a koupit dvě věci, jednu si koupíme a to bude tohle. A už mám dvě. A jdeme hrát. Co to? To nějaké osamocené tady. Pavučiny. To má tady teď být asi místo těch. Nevím, jak se jmenují teď. A rakety tu mají namířené. Na mě. Peníze. Jestli jste viděli předchozí video, tak jak jsem s ptáčkem vyhazoval penízky. Sakra. Jo, Big Blast. Jo, tak daleko jsem se dostal. Nic. Dvě kopené. Ještě asi stihneme jednu hru. Tyjo, to bylo kousek. Sakra. Takže já si myslím, že tohle pro tohle video bylo všechno. Takže čaute, takže já se s váma loučím. Ahoj!